steroidu. Protože když je s náma, máme jistotu, pocit bezpečí, že máme svého ochránce. No a ještě ho vozíme proto, protože nám do ničeho nemodruje, moc toho nevypije, nesní a potom toho zbyde víc na nás. Takže to je náš maskot. Lojsek, Francek, ale já tady mu radši říkám Lojsku, protože potom, když dojdu dom a začnu mojeho obtulat a smílím se, tož bude to Francku, Lojsku, pak v těch chlapoch mám binec, takže je to Lojsek, Francek, takže jednou to bude Francek, jednou Lojsek. Takže ať jste po Praze, je to masko drmolic. Děvčice, jedeme dál. A já mám muža od nebo. Ej, kdeže sa z ní napíla, napíla jsem sa sladkého, napíla jsem sa sladkého, ej, ušenkera našeho, ej, ušenkera našeho, napíla jsem sa nevím kde. Víte, my
chlapi. Oni jsou taky takový chytří a oni totiž s náma už nemůžou kolikrát ani vydržet. A totka mě vám tak bylo strašně zle. Nadělala jsem se, dřu ve vinohradě a teď vám narychlo jsem něco snědla. No a jak si mě to nesedlo, no a tížilo mě to. Jenomže byla sobota, říkám, už jet k doktorovi, to by bylo 90 korun za pohotovost. Tož to ne, zkusím to nejak ustat. No a samo tata už byl prý nadělaný, to si šel lehnout a spál. To jsem tak potichučku aj s tím břucha volen si přilehla a furt mě tak bylo zle. Říkám, co já teda budu dělat v tou sobotu. Tož tak jsem jemně do toho mojeho drcla. Říkám, tato, mně je zle. A on do mě gecná, říká, mamo, spí, komu je v dnešní době dobře? No ale nebojte se, hned se mu to na druhý den vrátila. Protože on je po té operaci s tým kloubem a teď takové toto počasí, jak šlo, tož to cítil, jak to v tém rejpe. No dobro, milá, ani autem jet nemohla, jak ju rejpe v koleně. No a tož taky ho v tém koleně rejpalo, či v tom kloubu. A povídá, mamo, mě ti to jaksi bolí. Já říkám, tato, dávej si na to hlinu. A on povídá, to pomáhá. Já říkám, ne, ale zvykej si. A tož tak my se léčíme, teď ani my těch doktorů nepotřebujeme. No a ještě, když si dáme tej dobrej moravské, tož to jsou ty léky, tož děvčice, zpívejte, prosím mám se mnou, ne, no až budu stará, budu sedět. A to by se vám tak líbilo, abych se sebla a držela hudu. Náša mamka, náš kopec, A ještě tak, jak se tam velice vykládali o těch jarních prácách a těch prácách ve vinohradě, tože já taky, bylo potřeba, že půjdem do vinohradu. Tak si říkám, no nic, nachystám motyky, s tatou jsme se večer domluvili, že půjdem do vinohradu. Takže já jsem došla z práce a už jsem byla taková nedočkavá tady nikde, tož jsem vzala noviny, na noviny jsem napsala, Franti, jestli se ti chce, dojdi za mnou do vinohradu. No a šla jsem kopu, teď se tak dívám, sleduju, víte, ale aj tu ochranu jsem si dala. Namazala jsem se 51 zevnitřku, 15 zvenku a šla jsem do toho vinohradu, kopu, otáčám se, vyhlédám tatu a taty nikde. No tak jsem ještě dochytala ten vlos tady, potom babě říkají, Maňo, kde se opláluješ? Já říkám, no ve vinohradě. A v kterém řádku? Já říkám, no v pátém, tam to chytá nejvíc. Že Maňo, ale tož to tak budíš opravdu jenom ležet. Já říkám, ne, děvčice, já mám takovou motiku a musím se s ní dát. No a tož tak jsou
spocená, celá spocená. A tati nikde, tož už mě to nedalo. Nastartovala jsem, dojdu dom, víc nabroušená jak ta motika, smíchnu motikou na ten dvoře, dojdu dom, na novinách napsané, Maří mě se nechtělo, tata seděl v televize, ovládač v ruce, no přepínal ty programy. Otož, co byste na to řekli, že mamo mě se nechtělo? Tož tak mi slobem, ale... Nepůjdu mu pomoct, protože mě maminka říkala, Mařenko, to, co je dřevěné a na konci zakončené železem, toho se nechytne. Takže motiku nebudu chytat a taky nemůžu na ten záhon vkročit, protože jsou taková korpulentnější a zůstaly by po mně těžké stopy.